Zavře si! Řekl jsem nezavíjet. Kdo bude za vás mluvit? No tak. Tak pojď ty. Ať jde Gruber. Gruber. Ten ať mluví. Ať mluví Gruber. Gruber. Kde je? Kapitáne. Ať dovede ke Gruberovi mne. Když dovolíte, promluvím s ním vaším jménem. A říkáš, že se vrátíš, no? Tohle já znám. Máte na to hodinu. Pak půjdeš za ním, Hanse. Ty a Pirelli. Ty ho dovedeš ke Gruberovi. Teď se rozejděte. Rozejděte se do svých domovů. Ničeho se zatím nebojte. Proč nás nezabijete hned, ať to máme za sebou? Brazy! Jsi mladý a proto netrpělivý. Nauč se čekat, chlapče, smrt tě určitě nemine. Jak se jmenuješ? Erika Torfeldová. Kdo z nich je tvůj manžel?